Čus lidi, tady Míra a vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme, co jsem dostal ve škole na Vánoce od různých kámošů. Tak jdeme na to. Takže začneme asi tím nejmenším, což je, tady jsem dostal od kámoše auto, takový bylo, ty krabice, bylo to přecvakaný těma železnýma těma, že autíčko. Pak jsem dostal od kámoši, ty jste mohli vidět ve videu na našem společném kanále s Pruskem, který je teď mimochodem za kamerou. Jsem dostal auto Chevroleta. Byl to mimochodem Kuba Fojtík, který byl vlog houby. Si to dobře pamatuju? Ano. Tak pak jsem dostal desky Robert Lewandowski. Takhle. A dostal sadu ohejbacích pravítek, takže herní pravítko má 15 centáků. Pak mám tady trojúhelník, taky ohejbací. Ten má kolik? Ten má 15, 14,5. Pak jsem dostal ohejbací uhloměr od kámoše, za kterým možná někdy natočím video. Možná. Ale nevím ještě možná, ale fakt, no malinko možná. Takže lidi, děkuju. Napište, který dárek by se vám třeba nejvíc líbil, tady z těch. Takže bude to tady. A čus!